Dobrý den, já se jmenuji Ivana Vanická a pracuji jako ředitelka místní akční skupiny Orlicko. Dnes bychom vám tu chtěli představit náš projekt Podpora a pomoc pro osoby, které ji potřebují. Jehož cílem je podpořit osoby, které dlouhodobě pečují o nějakou osobu blízkou ve svém domácím prostředí. Jmenuji se Miroslava Krajčírová a působím na pozici ředitelky Centra sociální péče města Žamberk. Jsme rádi za možnost spolupráce s MAS Orlicko na projektu, který se týká podpory pečujících. Setkáváme se často se situací, kdy se rodině vrací jejich blízký, například z nemocnice, a do té doby plně soběstačný člen rodiny potřebuje nějakou formu péče a pomoci. Rodina v tu chvíli cítí nejistotu, obavy, zda nově nastalou situaci zvládne. Přemýšlí, jak skloubí svůj rodinný, osobní, pracovní život s péčí o blízkého, jaké pomůcky bude potřebovat, jaké další služby či zdroje může využít. V kontaktu s těmi pečujícími jsem si uvědomila, jak moc potřebují podporu v tom unést chování těch starých lidí, že potřebují mít dost času na to, aby se vrátili do minulosti, aby si ošetřili třeba stará zranění nebo emoční nějaký zátěže. V rámci projektu organizujeme také přednášky pro pečující a pro širokou veřejnost. V plánu máme také uspořádání svépomocných skupin. Mé jméno je Radka Vašková, jsem ředitelka Centra sociální péče města Ústí nad Orlicí. Tento projekt je pro nás velmi důležitý, protože ho pro nás administruje MAS Orlicko a tím vlastně z nás snímá to břímě administrativy. Další věcí je, že v projektu můžeme zaměstnat na dohody osoby a profese, které vlastně jako pečovatelská služba nemáme a ani bychom je nemohli zaplatit. Tím se dostáváme mnohem odborněji ke klientům a k jejich blízkým pečujícím. Tak jmenuji se Katka Langrová, jsem poradkyně pro pečující. Úzce spolupracuju s metodikem a s našimi experty. S nimi vlastně domluvám, co konkrétně budou v jednotlivých rodinách u klientů dělat. Jsem fyzioterapeutka a ergoterapeutka a funguji v tomto projektu jako expert. Chodím terénně do rodin a vlastně pomáhám těm osobám, které pečují o své blízké, jak mají pečovat, aby si sami neublížili, aby neublížili těm svým nejbližším osobám. Poděkování patří Ministerstvu práce a sociálních věcí za to, že v rámci své výzvy umožnili takovéto aktivity v území podporovat. Poděkovat bych chtěla i zapojeným organizacím za jejich energii, nadšení a ochotu hledat zase nové služby a způsoby, jak podpořit občany v území a přinést jim kvalitní služby. V neposlední řadě bych chtěla poděkovat členům místní akční skupiny Orlicko a všem, kteří se na přípravě projektu podíleli, a samozřejmě pracovníkům, kteří v projektu pracují.